vyhráli jsme, získali jsme 2 body proti týmu, který je v tabulce nad náma, takže jakoby týmové priority vždycky stavím před osobní a kdyby jsme ten zápas prohráli díky tomu třetímu golu hlavně, tak bych si to hodně vyčítal, ale vím a říkám to už dlouho, že máme silný tým a když se jednomu hráči nedaří nebo když se mu něco nepovede, tak vím, že se kluci dokážou za něj postavit a vybojovat ty body za něho. Tak boli teče, ten první gol, tam jste neviděl, tam vám přejeli hráči? No ono, to tam bylo nějak takové, já jsem ani hlavně neviděl, že on to vystřelil a pak když se to najednou před mnou objevilo, tak to ještě tam nějak divně zapadlo, ale samozřejmě byly to nepříjemné situace, bylo to nešťastné, ale po třetí jsem to opakovat. Věděl jsem celou dobu, jsem si byl jistý, že ten zápas dokážeme srovnat a že to nakonec dokážeme ještě druhá. Kluci nikdy nepřestávají hrát po 60 minutách, po 62, po 63. Vždycky do toho jdeme naplno, dokud prostě ten zápas nevyhrajeme. A když v Třinci se nám to bohužel nepodařilo, ale myslím si, že v prodlouženích a po nájezdech máme super bilanci letos, takže jde hodně vidět ten týmový duch a to, jak se kluci dokážou ze sebe postavit.